Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Serii o bezpečnosti a právu v kyberprostoru pro vás připravuje Václav Maněna. Vítám vás u dnešního dílu na téma, jaké změny přinesou elektronické doklady, který jsme pro vás připravili s Pavlem Matějčkem. Pavle, vítej. Zdravím tě, Václav, a zdravím i vás, naše posluchače. Krásný den. Dnešní díl je určený všem kteří už doklady mají a zajímalo by je jaké novinky a třeba i bezpečnostní rizika přinese elektronická verze dokladů. Zaměříme se ale také na děti, které třeba teprve nějaký ten doklad čeká. V souvislosti s elektronickými doklady se ale setkáváme s takovými pojmy, které se často pletou a různě prolínají. Takže Pavle, mohl bys nám prosím na začátku udělat nejdřív jasno v tom, co to jsou ty e-doklady, jak to souvisí s e-občankou a e-dokladovkou. Jasně, ty jsi zmínil tři vlastně pojmy, které se dost často pletou a pokusíme se v tom udělat trošku jasno. To první, to podstatné, co se zmínil, jsou e-doklady. Prosím pěkně, e-doklady je oficiální aplikace, kterou provozuje Český stát, nebo která teďka bude vydána Českým státem. To datum vydání je naplánováno na 20. ledna. Prvně se teda říkalo, že to vyjde jako z kraje nového roku, pak bylo oznámeno malé odložení na 20. Tenhle ten díl podcastu by měl výjít zhruba v tomto datu, takže zatím vycházíme z informací, které jsou dostupné ještě před vydáním té aplikace. Každopádně moc se na ní těšíme. E-doklady teda přinesou občanům to, že tam v první řadě budete moci mít nahraný občanský průkaz a řidičský průkaz se do toho dostane taky já v této souvislosti slýchám častý dotaz, jestli teda to znamená, že budeme muset zahodit ty klasické občanky, nebo že to je tak, že teda budeme moct mít tu kartičku, tak jak jsme zvyklí, a tady v té aplikaci e-doklady bude její elektronická kopie. Ale je to přesně jako, jak říkáš, tu fázi číslo dva. Já bych jenom upřesnil, já jsem říkal, že tam bude občanka a řidičák, občanka bude první, řidičák bude jako druhý. Nicméně, teďka v souvislosti s tím, co jsi říkal, řidičák svou aktuálně už vozit nemusíš. Bude ti stačit ten občanský průkaz, protože aby tě vlastně příslušníci policie, když tě někde zastaví v autě, tak k tomu, aby zjistili, jestli máš řidičský průkaz, už ho u sebe nebudeš muset mít fyzicky, ale stačí ti prokázat se platným občanským průkazem. Aktuálně teda zatím ještě fyzickým. Zpátky teda ale k, té, k, to, k těm e-dokladům. V e-dokladech bude potom nahrán tvůj občanský průkaz. Zatím s ním budeš moct začít fungovat na úřadech a policie ho zatím akceptovat úplně nebude, takže ještě nějakou dobu i po vydání tady té aplikace e-doklady budeš muset u sebe nosit i fyzickou občanku, právě třeba kvůli stotožnění. Nicméně spousta lidí, se ptá na to, co se říkal, ty jo, jestli teda jako mám se koupit teďka teda nový chytrý telefon, protože můj starý to neumí, nebo vůbec nemám chytrý telefon a co to na nás ta vláda zase dělá, to jsou další náklady. Prosím vás, stop, tohle to není náhrada klasických plastových kartiček, dokladů, pasů ani něčeho jiného, je to jenom alternativa. To znamená, že vy sebou klidně můžete stále nosit prostě starou občanku a tu moderní dobu prostě se snažit ignorovat, byť nedoporučujeme samozřejmě, ale pro mě jako pro takového toho technologického díka je to vlastně super, protože já sebou třeba občanku jako takovou strašně často ji zapomínám, já ji sebou prakticky skoro jako nenosím a děsím se toho, kdy mě někdy zastaví policista a bude chtít občanku, protože já ji u sebe prakticky fyzicky nemám. Takže mohl bych to přirovnat k situaci s platební kartou, to znamená, já mám taky fyzicky doma plastové kartičky, které mi normálně přišly poštou z banky, ale protože se bojím, že bych je ztratil, tak jsem si ty kartičky ještě navíc nahrál do mobilu, do aplikace a platím s tou vlastně kopií nebo s tou elektronickou verzi té karty, ale pořád mám tu plastovou kartičku doma. Ano, ano, přesně tak, jo. Nic není vlastně černobílý a to ani tady v tom případě. Nemusíš používat jedno nebo druhý, můžeš to klidně jako kombinovat, jo. To znamená, jedeš někam na víkend a máš pocit, že ti vyprší baterka v telefonu, no tak si vezmeš fyzickou občanku jako kartičku. Nebo chceš mít digitální detox a telefon se nebereš, jasně, prostě vytáhneš ze šuplíku kartičku s občankou. Nicméně jdeš jenom prostě rychle teďka někam do restaurace za kamarádem na večeři, fajn, vezmeš si jenom telefon, protože víš, že tam budou karty a zaplatíš prostě normálně pohodlně přes mobil. Takže za mě je to super věc a jsem rád, že se to vlastně hnulo po dlouhé době, protože ono už to tady, ta myšlenka byla dříve a teďka bych se možná dostal k dalšímu názvu a to byla e-dokladovka. Ona se to totiž spousta lidí vlastně jako plete, E-doklady a e-dokladovka... Je to blbý, má to opravdu podobný názvy, ale e-dokladovka už tady byla dřív, ale bývalá vláda ji nechtěla státní tiskárna cenin tuhle aplikaci vyvinula. Pokud se nepletu, tak jestli se to pamatuje dobře, tak už tenkrát oni vlastně jako dostali nějaký zdrojový kódy z německé strany, kde vlastně Němci už tohle to měli vlastně jako připravený. Státní tiskárna Cenin to vlastně jako dostala, na základě toho postavili pak jako tu e-dokladovku, která částečně má něco společného jako s tečkou, jestli se pamatujete aplikaci tečka z covidu, tak vlastně tam byly jako nějaký společný jako jmenovatele, vyvíjelo se to snad jako na společním základu. Doufám, doufám, že jako nelžu, ale tolik mám jako informace z internetu, která jsem tenkrát nabral. No, a o tu dostu aplikace asi nebyl zájem a tak de facto byla odsunuta do pozadí. A je to vlastně jenom jako prototyp té apky, která jako měla být, ale nakonec nebyla. Pokud vím, tak to není úplně mrtvý a nějakým způsobem to ještě žije. Nicméně je teda potřeba zmínit, že e-dokladovka není oficiální aplikace, kde byste měli mít nahranou tu občanku. Může to být nějaká aplikace jako druhotná, těžko říct teďka, jestli do ní ta občanka půjde přidat jako taky, že byste ji měli ve dvou obkách, to se teďka jako netroufnu odhadnout, protože ta aplikace ještě jako ani není venku. V každém případě počítalo se s tím, že do té e-dokladovky, do té, která nevyšla, by bylo moc předávat i jiné doklady, protože do těch e-dokladů, které teďka vyjdou, tak tam by se vlastně měly objevit vlastně jenom jako vaše, řekněme, doklady, které potřebuje stát, to znamená prostě jako občanka, pás prostě a tak dále, jo, řidičský průkaz jo, a to. Nicméně v té e-dokladovce se počítalo s tím, že se tam nahráte třeba i kartičku pojištěnce, bude se tam muset přidat třeba vysokoškolský diplom nebo něco podobného. Takže jenom, aby jsme v tom měli teda pořádek, e-doklady jsou ty oficiální, co teďka vyjdou. E-dokladovka byl prototyp aplikace, která zatím jako nevyšla. Otázka, se někdo objeví. Konečně v tom mám jasno i já. Čili e-dokladovka je něco, s čím se teďka nemusíme vůbec zabývat. Teď se nás týkají teda hlavně ty e-doklady. V souvislosti s tím, kdy jsme zmiňovali, že se do těch e-dokladů nahrajeme naší občanku, tak se tady ale do toho dostává ještě třetí název, který spoustu lidí mate. A přiznám se, že do té doby, než jsem se dělal přípravu tady na ten díl podcastu, tak to mátlo i mě, a to je e-občanka. Já jsem prostě měl dřív za to, že e-občanka prostě je vlastně jako jsou ty e-doklady, že to bude prostě elektronická verze občanky v mobilu. Ale není to tak občanka je vlastně jako celý ekosystém, který zahrnuje i tu plastovou kartičku s tím čipem, což je teda podstatný jako říct, že na těch novějších občankách už je nějaký NFC chip, ale ten je zatím prázdnej, pokud jako dobře vím. Na něj se zatím nic jako nenahrává. Ale v budoucnu by mělo být možný se na to nahrát třeba váš elektronický podpis. A tuhle tu vlastně e-občanku vy můžete připojit k počítači pomocí nějaké NFC čtečky, pomocí nějaké jako čtečky těch dokladů. A tím se pak můžete přihlásit třeba do portálu Občana a dalších státních systémů, které to vlastně jako umožňujou to použít vlastně na ověření vaší identity. Takže kdybych to nějak trošku jako schrnul, tak e-občankou se vlastně ověřujete online, to e-doklady v mobilu se potom budete moct ověřovat i offline, to znamená třeba tomu příslušníkovi policie, nebo v Lidlu na pokladně, když po vás budou chtít občanku, jestli už vám bylo 18. Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu. S Pavlem Matějčkem si dnes povídáme o elektronických dokladech a o tom, co nás čeká. Ty jsi mluvil i o té nejčastější obavě, že lidé mají strach, že už nebudou ty plastové kartičky, že budou si muset koupit nějaký nový telefon a tak dále. Druhá, nebo možná u někoho první obava je o bezpečnost je dobrý říct, že je to vymyšlený tak, aby to bylo vlastně jako maximálně bezpečný, což samozřejmě nestačí, jo, Ale celá ta koncepce je důvěryhodná a vlastně to můžeme přirovnat k internetovému bankovnictví, které třeba vy používáte teďka. Tak ono je to vlastně vymyšlený tak, že vy si stáhnete tu aplikaci e-doklady a do ní se vlastně jako přihlásíte, nebo v ní se přihlásíte do portálu občana tím způsobem, který už používáte, jo, přes jakýkoliv nějaký klíč, prostě nebo něco podobného, přihlásíte se do toho svého portálu občana a on se z něj šifrovaně vlastně stáhne ty data do sebe, kde bude mít tu vaši vlastně verzi, elektronickou verzi toho občanského průkazu zašifrovanou. To znamená, že vlastně celý ten přenos probíhá bezpečně, není v tom žádný třetí prostředník, je to jenom komunikace čistě jako mezi tou státní aplikací a tím státním portálem, to znamená, že tady v tuhle tu chvíli vlastně jako není zatím jako nic, co by to dokázalo nabourat, i kdyby někdo tu komunikaci třeba na Wi-Fi odposlouchával, tak uvidí jenom ty šifrované data. Jo? Takže v tuhle tu chvíli se dá říct, že aspoň tenhle ten přenos je bezpečný. Následně ta aplikace v tom vašem telefonu, bude mít na sobě takzvaný locker, bude mít vlastně jakoby zámeček, to znamená, že i v tom vašem telefonu, kdybyste nechali odemčený telefon na stole a někdo k němu přišel, tak vlastně pro otevření té aplikace tak bude vyžadováno nějaké vaše ověření. Typicky se počítá s biometrickým přihlašováním, to znamená, že na modernějších telefonech vám to vlastně oskenuje obličej nebo otisk prstu a potom vás to teprve dovnitř přihlásí. Nicméně počítá to i s tím, že by to biometrické ověřování z nějakého důvodu nefungovalo. Jo, schodíte plnovou, prostě přijdete, já nevím, o prst nebo něco podobného. Takže tam vždycky bude jako záložní možnost mít možnost nastavený nějaký pen, kterým to otevřete. Takže i tady mi to připomíná klasické aplikace internetového bankovnictví. Ty taky, když někdo přijde k tomu telefonu, který je odemčený a ty klikneš na tu ikonu, tak stejně to chce nějaké další ověření. Ano, přesně tak. A navíc ty biometrické ověření, ty údaje pro to ověřování, jako třeba ten otisk prstu nebo, nebo sken toho obličeje, nejsou uložené v té aplikaci, ale vlastně jako jsou uložené na speciálním čipu, plus se to jmenuje třeba jako security enkláva a tadyhle v té jako bezpečnostní enklávě ve speciálním security čipu na tom telefonu je to vlastně jako by uložený nějaký pattern toho vašeho obličeje nebo prstu a až v momentě, kdy se jako oskenujete, tak ten čip vyhodnotí, že jste to opravdu vy a té aplika. Vlastně jenom předává důvěryhodný signál, ale uživatel byl úspěšně ověřen, přehlaste ho ani není vlastně možnost, jakože by stát získal váš otisk prstu nebo obličej vlastně bez vašeho souhlasu a celá ta aplikace je vlastně navržená tak, aby vlastně vás přes ní stát jakoby nemohl sledovat. Takže pokud tady máme nějaké, řekněme, paranoidnější jedince, tak ta aplikace, aspoň podle toho, co jako vývojáři deklarovali, tak opravdu bude jako fungovat tak, že vás stát sledovat nemá a můžete si tam zapnout i nějakou jako historii prokazování, abyste jako viděli, kdo vás, kdo, kdy jako kontroloval a že nikdo jiný do toho vlastně nesahal. Na tohle jsem se chtěl přesně zeptat, protože to je další věc, kterou často slychám, že je to zase další nástroj, kterým nás ten stát může sledovat a jsou tam teda obavy o to, jestli tomu státu nedáváme víc informací, než třeba je to nutné. Ale já si myslím, že ono je to přesně opačně, že? Ono je to vlastně jako tak, že ta aplikace si spoustu dat bude uchovávat jenom lokálně ve vašem zařízení a nikam je odesílat nebude, třeba právě to, kdy jste se komu prokazovali a tak dále. Ale co se mi na tom líbí nejvíc, a teďka jsme k tomu udělali hezký oslý můstek, je to, že v momentě, kdy se ty budeš tím občanským průkazem prokazovat, jak jsem třeba zmínil to, že když si koupit do Lidlu třeba nějaký alkohol, prostě oni řeknou, ukažte nám občanský průkaz, protože mladě, tak se jako uh, začervená, že řekne, že ale OK, rád. Ale vlastně doteď, když si ukazoval svůj občanský průkaz, tak vlastně si ukazoval všechno, co na něm je. Ukazoval si jeho číslo, bylo vidět, ukazoval si svoje jméno, ukazoval si svůj věk, ukazoval si svoje pohlaví, prostě ukazoval si svoji fotku a tak dále. V tuhle stu chvíli se to ale plánuje rozdělit a je to vlastně o tom, že pokud se budete identifikovat policistovi, tak policista bude mít, řekněme, policejní verzi nebo jakoby druhou stranu té aplikace, která vlastně jako policistovi ukáže větší množství dat než pokladní v lídlu. A pokladní v Lidlu třeba vůbec nemusí vidět vaše jméno. Ona uvidí vlastně jenom váš věk a vaší fotografii, dejme tomu. Jo? Takže vlastně ona uvidí jenom jako to nezbytně nutné množství dat, které potřebuje pro tu svoji činnost. A všechny ty ostatní data zůstávají skrytý je to za mě ještě zase jako mnohem bezpečnější a naopak to pomůže proti tomu sledování, protože doteďka, když ty si se někde chtěl někde ověřit občanským průkazem, tak ho musel celý třeba oskenovat a poslat ho jako fotku nebo něco podobného, jo? což bylo prostě jako úlet. A třeba spousta lidí, který znám, tak vlastně říkají, no, já mám teďka občanku vlastně uloženou někde u sebe v telefonu, jako ve fotografiích, protože když třeba jedeme někam do hotelu, oni chtějí občanku, tak mi řeknou, a tím ji pošlu. Také tak já ji mám uloženou prostě v nějakém albu v mobilu, což je samozřejmě prostě jako špatně. Takže do budoucna je to celý vymyšlený tak, že pokud vy budete se muset prokazovat někde tím občanským průkazem, tak vlastně ten člověk, když si bude stahovat nějakou tu svoji verzi té aplikace, tak bude muset někde jako asi státu nějakým způsobem doložit, jaký informace o vás nutně potřebuje a v tom režimu potom ta aplikace povrčí. Pavle, musím říct, že si mě tímhle povídáním docela uklidnil a teď už je mi jasné, že ten systém e je navržený tak, že tedy každý si z něj může vzít jenom to, na co má právo. To znamená, obsluha v restauraci, když třeba bude kontrolovat věk, tak bude mít pak třeba nějakou čtečku a tam uvidí jenom ten věk. Policista ten zase uvidí všechno, co potřebuje. Už víme i to, že stát nebude sbírat nějaké další informace z toho mobilního telefonu, ale jsou tady obavy, které třeba jsem já zaznamenal u učitelů. Jo? Když jsme se o tom bavili, co to vlastně bude znamenat u těch mladých lidí, kteří jsou dneska vlastně naučeni, že všechno mají v mobilu, hmm. tak jedna z věcí, kterou jsem slyšel, je obava o sfalšování identity. Jak se na tohle díváš? mě se na tu myšlenku vlastně převedl tě, když jsme se o tom spolu jednou bavili a to jsem rád jako použil vlastně jako super takový use case, že vlastně třeba někdo si udělá buď screenshot, nebo někdo vlastně naprogramuje velmi podobnou aplikaci, která bude vypadat podobně, v ní si ťukne, ono mu to vlastně ukáže podobný layout, jako podobný vzhled jako v té aplikaci, znamená, že tam bude fotka, jméno a bude tam třeba jiný věk a tímhle s tím se vlastně jako bude moc prokazovat. Jenomže to by platilo jenom v případě, že to ukáže tý pokladní vlastně jenom jako vizuálně a ona si ho neuvěří. Nicméně, pokud zůstaneme u toho třeba u tý pokladní v tom lídlu nebo v nějakém obchodáku, ona bude mít u sebe na kase verze téhle té ověřovací aplikace, která bude kompatibilní jenom s tou státní apkou. To znamená, že přes nějaký QR kód nebo prostě přes něco podobného, přes co se budou ty data vlastně jako přenášet, protože já jsem viděl, že se to bude dělat jako přes QR kódy, šifrovaném spojením, tak vlastně z té vaší aplikace by to prostě nefungovalo. Jo? Takže vlastně tahle ten use case, jako že si uděláte falešnou webku, kam se dáte vlastně jako jiný data, jiný věk, tak vlastně fungovat nebude minimálně jako oficiálně. A pokud se budeme bavit o tom, že někomu bude stačit, že mu to ukážete, on tam ten váš věk uvidí, no tak to samý byste mohli udělat vlastně s falešnou občankou dneska. Jo? Protože pokud někomu stačí podívat se na číslo, na nějakém lístečku nebo kartičce, anebo na telefonu, tak je to vlastně jako to samý. Takže takový ty jako jo, nebudou děti podvádět, když půjdou do klubu kam v od 18, že by se vlastně jedna kamarádka počala telefon druhý kamarádce a tak dál. To si myslím, že jsou věci, které by úplně v pohodě šly dělat i s plastovou kartičkou. Naopak tady se zase vlastně jako proti tomu půjde přímo jako nechci jít naproti, ale bude to vlastně jako kontra a další klacek pod nohy různým takovýmhle jako padělatelským způsobům, protože v momentě, kdy bude jednoduchá aplikace napojená přímo na státní data, která prostě ověří, že ten váš doklad je jako správný, tak se vlastně tohle zase, jako eliminuje, což je dobře. A mě ještě v souvislosti s dětmi napadá taková jedna věc, že ono je možná pro dítě nebo dospívajícího člověka menší mentální problém půjčit někomu klasickou plastovou kartičku, než mu půjčit mobilní telefon, ve kterém kromě té aplikace s doklady má ještě spoustu osobních věcí, má to nějak zamčené třeba na PIN a je to taková hodně osobní věc, kterou neradi půjčujeme. Takže tohle možná ve výsledku bude u, těch, u té mladší generace vést k větší bezpečnosti. A já bych tady ale chtěl apelovat na naše posluchače všech věkových kategorií, aby si uvědomili, že opravdu v tom mobilním telefonu mají spoustu citlivých dát a je nutné ho mít dobře zabezpečený. To znamená, dejte si tam nějaké bezpečné biometrické zabezpečení, a když už tedy používáte PIN, tak ať je to PIN, který není možné jen tak lehce uhodnout. Tady je potřeba zmínit, že ten pin do toho telefonu by měl být alespoň šestimístný. Čtyřmístný pin je prolomitelný poměrně jako snadno a docela rychle. Na internetu je spousta nástrojů, které to umí. Umí i obcházet některé ty nástroje takovou tu dobu pro zamčení toho telefonu, že pokud zadáte několik špatných pinů, tak se ten telefon zamkne. Takže některé věci z toho jdou různými způsoby obejít. A když jsem to naposled zkoušel, tak místní pin jsem prolámal asi za 22 hodin, což vlastně není tolik. A to to mezi tím byly přestávky, aby se ten telefon nezamkl, a byl to jako aktuální telefon s aktuálním operačním systémem. Takže na to. Na to určitě pozor. Když jsme teďka na nám natípli ty operační systémy, tak bych jenom zmínil ještě jednu věc, kterou jsem se tady vypsal. A to, že co se týče operačního systému Android, tak vlastně ta aplikace bude kompatibilní s třemi posledními verzemi toho Androidu, s těmi majoritními verzemi toho Androidu. Což je vlastně docela v pořádku, protože ta aplikace musí být bezpečná, potřebuje bezpečný telefon a vlastně vzhledem k tomu, že Google to uvolňuje řekněme každý rok, rok a půl, tak vlastně ten telefon má stejně životnost nějakých, dejme tomu, 5-6 let a po tu dobu, kdy tam máte tenhle ten operační systém, tak by to mělo být s těmi systémy kompatibilní. To znamená, že ta aplikace vás nebude nějak brutálně tlačit do toho, abyste si každý dva roky kupovali nový telefon, to jsem tím chtěl říct. U iOSu je to vázané na poslední verzi iOSu, aspoň podle těch informací, které z toho jsou k dispozici, což ale nevadí, protože u jablečních zařízení se k vám ta poslední aktualizace vždycky dostane. Většinou po dobu pěti let je tam support toho zařízení, co se updateů týče, takže tam je to zase taky úplně v pohodě. Když se podívám trošku do budoucnosti, tak mě napadá, jestli v budoucnu bude možné s těmhle e-doklady třeba vycestovat do zahraničí, jestli je budou třeba uznávat ostatní země Evropské unie, nebo jestli tam pak má být nějaký další systém, nebo jak tohle to je? Super, že jste se na to zeptal. Tadle vlastně aplikace naší lokální produkce, řekněme, aktuálně počítá jako s občanským průkazem, řidičským průkazem, uvidíme, co do ní všechno přibere, z tam spadne i zbroják a já nevím, co všechno. Jo. Důležitý je teďka ale to, že s touhle s tou aplikací nemůžete vycestovat do zahraničí a to ani do jiného státu Evropské unie, protože aktuálně se jedná opravdu jako o lokální věc a proto, abyste cestovali do EU, budete potřebovat klasickou plastovou občanku. Tak jako tomu bylo doteď. Nicméně, v Evropské unii už vzniká nebo vznikla aplikace e v e, -A -L -L -E takže nějaký e wallet to, jak chceme, takže prostě e volit A tadyhle v této aplikaci, nebo je připravená vlastně konverze z téhle české z těch českých e-dokladů do toho e-volitu. Takže potom, vlastně, jako v momentě, kdy si to všichni jako sjednotíme, tak v celé Unii budeme mít vlastně jako jednotný, jednotnou aplikaci pro prokazování totožnosti napříč všemi státy v Evropské unii, což bude prostě jako paráda, jo, já se na to těším, protože upřímně, jako občas jezdím, ne teda do Bědronky, ale prostě jako do některých států za hranice vydávám. V každém případě je to jako zase další věc, kterou pak nemusíš řešit a můžeš ji nechat doma. Já ti děkuji, že jsi nám v tom udělal jasno, protože se přiznám, že i pro mě to bylo takové hodně těžko uchopitelné a měl jsem v tom trošku zmatek. Ale musím říct, že i díky těm příkladům, který si uváděl, tak já se na to už těším. A mám tady takový tip pro teenagery, pokud chcete nový mobil, tak tohle je krásný důvod. Můžete říct rodičům, že potřebujete nový mobil, aby měl podporovaný Android a aby tam šla ta elektronická verze dokladů bezpečně nahrát. Hele, to je dobrý tip, určitě děkuji. Já zase dodám, že já se na to teda taky hrozně těším. A musím říct, že po dlouhý době mi to přijde jako státní IT projekt, který byl dobře uchopený. Uh, jasně je škoda, že už se ta E Dokladovka, která se nakonec jako realizovala, neudělala před lety, ale buďme rádi, aspoň za to, co máme teda teď, nebo co teďka přijde. Musím říct, že opravdu hned, jak to vyjde, tak se okamžitě instaluju, prostě budu čekat normálně do půlnoce, prostě až se to objeví v tom App Store a půjde to dovnitř. A musím říct, že po dlouhý době mám pocit, že se všechno jak jako hýbe správným směrem. Aby jsme si udělali oslý mustek na příští díl, o kterém už máme jasno, tak v příštím díle se chceme společně podívat, a doufám, že vás to neodradí, ale na to, co všechno vlastně zvládne portál občana, protože to je další digitální produkt a super projekt, který strašně málo lidí využívá a hrozně málo lidí o něm ví a my to chceme trošku změnit. Takže zkusíme se společně s vámi v té digitalizaci posunout trošku dál a příště se podíváme vlastně na další super projekt od státu nezbývá než se rozloučit a zkrátit si čekání na další díl, třeba instalací té aplikace e-doklady. Děkuju, budeme se s vámi těšit zase naslyšenou u příštího dílu podcastu. Naslyšenou.